Byl jsem bachař v arizonský věznici. Zemřela mi manželka a někdo mi vzal dítě. No ta manželka už asi ne! Pane Freemane, musím vás informovat, že Half-Life 3 nikdy nevyjde. Naštěstí pro nás, komunita se postarala o malý projekt, který ho může připomínat. Nezapomeň ale dát like a odebírat Groovy Gaming, pane Freemane. V mezičase tady já odcházím. Hele, pojďme to vyřešit. Pojďme to vyřešit nad lahváčem. Věřím ti. Žádný svědci, pane Kante. Nic jsem zabil 4 metrokopy a oni mě furt jako pustějí dál, bejt. Aha, dobrý, tak to byly jenom nějaký tragédie. Kámo, tady jsem v pohodě. The Outland? Ne, kámo, já už nechci Vovko. Já nechci do Outlandu, já už nechci Vovko. Ježiši. Takže teďka jsem elitní kombajn, elite troop. O, tohle je nějaká jiná pistolka. Tady máme asi ten už začátek toho druhého dílu. Ježiši Kriste, tady ty týpci. A jsou trošku... jsou ještě víc spocený než normálně. You have served your purpose a můžeš ho nakopnout. Kamu ten kupanec je skvělej. Takhle nějak vypadám. Není to ideální, ale je to furt lepší jak v Quakeovi. Myslím, kdy to bylo? Quake 3, mám pocit, že má intro, kde ti odřezávají končetiny a dávají tam prostě kusy šrotu. Podívejte se na to, jak vypadá to intro a uvidíte, jak to vypadá jakože špatná transformace na kyborga. Dobře, je to dlouhý výtah, ale kdyby tady to byl Metal Gear, tak tady je žebřík, který musíš vylíst a budeš líst 20 minut. Tady asi ani nemám jít. Ne. Dobrý, v pohodě. Můžeme jít? Dobrý, můžeme jít. Fuck. To bylo omylem, přísám. Ty jdeš do skvadu. Wow, nejde do skvadu. Co je tohle? A co jsou tady ty věci? Co jsou tady ty jakože hnízda, ty plástve, které tady mají? Ty, to je fakt dobrá. To je normálně TF2 Engineer gameplay. Já nemusím dělat ani nic. A nebo bych to turetu mohl takhle podepřít nějak, aby nespadla nikdy. Kyselina. Dostal jsem ten alieni kům na sebe. Hej, mluvím s tebou. No zajímá mě, jak se jako do tady toho vejdem. Taky tam prostě asi nech. OK. OK, dobře, tady nechceme střílet, OK? Protože jinak by se mohlo stát tady to. Dobře, tak to je jenom horkej vzduch, tak je to jenom horkej vzduch, dobrý, není to plyn. Nebo studio, tolik lidí, jako co dělali Hunt Down the Freeman. Jak vyskočila z toho okna. Dobře. Já je můžu zatknout? Extrémní zatčení právě v pohybu. Ta se čistě vypařila. OK, tohle je zvláštní. Ovšem nebudu se ptát. Ty kokot! Já se lekl. Cože? To bylo... Jako kdyby ty samotný výbušniny nestačily, tady máš ještě prostě propan butanové. Nebo butan propan. A nebo butan, a nebo jenom propan a... Pryč! Detain unarmed treble. Použiju tě jako lidský štít. What? Tohle bylo to nejméně efektivní zatčení, co jsem kdy viděl. Trošku tam pózuj, ať tě můžu nakreslit jako jednu ze svých francouzských žen. O ne. Oni jsou zpátky! Teďka někdo dropne z ventu a řeknu, že to je hodně Among Us sus moment. A dám to do náhledu. A do názvu videa. A hnedka dostanu aspoň 100k views. On má novou CSGO! Proč mají Counter-Strike zbraně?
out of order. Počkej, počkej, co? Kámo, jako out of order je značka, kterou jako většinou dáváš třeba jako na automat nebo něco takového, ale na dveře, ty vole, to je trošku divný. Sorry, nefungují dveře. Co s tím uděláš, vole? Schoulíš se do klubíčka a budeš breče. No, můžu sebrat, okej. Okay. Takže mám ho vzít? Počkej, co je stan, když ho prostě zahodím do piče? Shit, kámo. Oh, damn. Oh, můj bože. No. Už je dole, dobrý. Co teď? Kurva! What the fuck? Co to do prdele je? Oh. Jasně, chápu. Chce se jenom nasvačit. Ale jako čím svačí? Jak se to... jak se to rozpadlo? Otrešně zombík, fuck. Fuck! Fuck. Já jsem to zablokoval Wilsonem. Wilsone, od teď seš můj efektivní štít. Ukáž. Cože? Oh fuck me. To je dost možná ten nejlepší granát, jo, co existuje ve videohrách. Prostě vysaješ své nepřátelé. A sem tam si teleportuješ i jako nějaký nepřátelé zpátky sem. Oh ne, zase Wilson! Oh ne, bullsquid! Wilsone! Wilsone, pojď sem. Tyva, jemu se zaseknul prostě! Ne, počkej, ne, on se vypaknul, Wilsone, ne, já z toho dostanu, já z toho vykopnu, ne, Wilsone, kamo, ne, když se takhle zaseknou dveře, tak to nejde odbagnout, to je starý Valve glitch, ty vole, yes, Wilsone, už jsem myslel, že jsem ztratil Wilsona. Wilson? To byl, kámo, přísám bohu, to byl on, kámo, what the fuck? Ne, já jsem v pohodě, to je, za to může Wilson, kámo. Našel jsem legální způsob, jak zavraždit kombajny. Au, nespadne to na něj, že ne? Au, to bylo close, Wilsone. Ty vole, já mám rakety. Já mám rakety! Wilsone? What the fuck? Tady jsi? Yes, tady jsem. Oh, více siphon granátů. Více vysavačů. Tak letíš z okna, by the way. Necítím nic od pasu dolů. Ne. Bullsquid, more like bullshit, měj se, kamaráde. Oh ne! Moje siphon granáty. Sem vedou kabely. Tady je červená. Takže mám jít asi sem. Dobře, jdi podle kabelů a budeš se mít dobře. Myslím si, že tohle řekl Gandhi nebo něco takovýho. Motivační citáty. Wow! Jako, pravé poledne musí být aspoň někde na planetě. Pravé poledne je aspoň někde. Tohle zbudilo, ty vole. Našeho kamaráda. Ty vole. Ten revolver je tak strong, že ho prostě rozpůlí. Co? Takový obrovský bedny, ty vole, ale oh. Yes. Máme to. Čas střílet rozhavený rebar. Počkej, on už byl rozhavený ještě předtím, než jsem ho tam ho dal. To nedává smysl, ne? Chudák moje ruka.
Rebelská kuše, okej. Okay. Teďka jsem ostřelovače. O! Přič on se zabil ten headcrab o mě? Tak na to je přesně dělaný Xen granát. A špína je pryč? Ano, výborný, ty vole. Tak na tohle se hodí normální granát. Ovní se sem portnul se zombíkem, takže... No. O, tady máme svoji gunshipu. Vypadá to, že je v prdeli celkem. Ano, proč mi... Ano, proč mi totiž... Jo, skoč mi do té cesty. Ty vole! Mě krešla hra. Tak pojď. To je jeden týpek. Máme jedno... O, to je druhý týpek. Máme druhého... To, o, to je třetí týpek. Pro jednou aspoň nebudu já útočit na vysoce ozbrojenou facilitu a podobně. Pro jednou budu já ten, co reálně má nějakou obranu. O, odkud? Střílej. Už jsou tady. Here they come. O, můj bože, je jich tolik. Ty vole, to mě poser, kolik jich je. To je celá masakr tady. O, naše střecha. Pak to asi byla naše raketa. A hlavně, co dělá, ok, tak tohle byl opravdu masakr, co dělá tam, what? Doufám, že to přežil Wilson. Wilsone? A oh, Wilsone. Co to je? No tak to v žádném případě. No to, aha, to bylo, to nebyla jedna věc, to byly dvě věci. Ah. Co se stalo? Jsem odpálen! Zase tady ten, o, oh, počkej, docela thick, o oh, můj bože. Můžu nakopnu shooter. Bude jako Chris z Resident Evilu. Ne! What? Co to? Tak tohle je fucked up, ale už docela... Tohle už nemyslí vážně, ne? Ho, oh, tady je gnom Chomsky. A má svářeckou masku. Whoop. Ještě pro sichr tady to. Tyba, to je masakr, tohle děláš si prdel. Okej, okay, sežer tohle. Oh, no tak, granát! Ty výbušný barely u nich, to jsou dementi. Incoming? Ale kdo incoming? Aha, raketa. Kdo incoming? Ok, mě to crashlo. Incoming crash. Aspoň, že mě varovali tentokrát. Oh, hello there. Co uděláš? Co uděláš? Co uděláš? Co uděláš? Počkej, ty můžeš odkopnout zbraně z ruky? To vím až teď? Hej, jseš boje! V uzavřený místnosti orb, jseš blázen? We did, me and the boys, zvládli jsme to. Rebelové jsou no more. Čekaj, nemám tu fléru? Yes, můžu je zapálit. To je jenom trošku zlý. To je jenom trošku zlý. Oh! Tady bůl skvidí ekosystém. Sleduj tohle. Hop. S tím se nikdy nesmířím. Ale prostě někdy je dobrý den. Si děláš prdel, ne? Wilsone, tohle je vtip? Proč tam je krabice najednou? Bo... Co se děje právě teď? Wilsone? Wilsone! If I... Insolence. I had hoped better of you. Cause and effect, Mr. Počkej, já ho nakopnul, ne, já ho nakopnul, ne, ne, já nakopnul G-mana do koulí, o ne, stalo to za nakopnutí G-mana. Oni t-baguje, děláš si prdel? To ještě bude něco potom. Bych čekal, že cliffhanger, tady máš titulky. A, dobrý, v pořádku je, to tam. Rozhodně to bylo jako skvělý mod, absolutně skvělý mod, jo. Úžasný mod. Jako tohle
tohle stojí za tu pořizovací cenu 0 korun, ale rozhodně to stojí i za ten čas, co toho strávíš. Úžasné.